Jak se plánuju zapojit? No, takže půjdu. Tak já se plánuju zapojit tak, že bych měla být v té skupině, která bude pochodovat. Já bych měl jít vlastně v té skupině, která na tom pochodu bude. Půjdu přímo na pochod, protože se na to podíváte úplně z jiného úhlu pohledu. Skrz každodenní vedro, skrz každodenní bolest nohou. Já když to říkám třeba svým známým, že prostě jsem se rozhodla opravdu jít na celý semestr pryč, tak na mě jenom koukají a nemůžu tomu uvěřit, že to vlastně jak to můžeme zvládnout. A chtěla bych to ukázat víc lidem tady tohle, že i způsob tady tenhle, ten, který je jako hodně starý, ale je krásný a myslím si, že to stojí za to ukázat všem. Je to pořád zprostředkovaný obraz a nebudou tam se toho účastnit s náma živě. Nicméně si myslím, že je to dobrá cesta k tomu alespoň trochu pochopit, že to jako může podat mnohem víc informací, než třeba jenom koukat na fotky těch míst a taky hlavně si myslím, že to bude legrační trochu. Každopádně nejvíc se těším na to, že ty památky poznám. Opravdu z pohledu člověka, který jde každý den a každou noc spí venku. Budu moct mít tu možnost o těch místech mluvit se skupinou lidí, kteří vnímají různé věci, ale dávají to dohromady na tom místě a proudí tam ta diskuze úplně neskutečným způsobem. A tady s tou skupinou, se kterou se člověk zžije během toho pochodu, protože prostě několik týdnů je s nima pořád a spí s nima v poli a nemeje se s nima a podobně, tak potom je ten prožitek z toho místa úplně diametrálně odlišný, než kdyby ho člověk navštívil sám. Tak na to se moc těším.